Nezlobí mě. Bylo by nám ještě hůř. Došlo ke krizi, takže otevíráme krabičku poslední záchranný first aid kit, vlastně první pomoc. Krabičku první pomoci, Je to? pozor. Počkej, je další. Tak. Je takhle. Ano, je to opravdu týmová práce. Až bez jednoho člena, protože tomu je blbě. Ano, jo. Hodně blbě. Prosíme za modlitby, za Kiku. Je jí hodně špatně. Byly v tom zřejmě boty za 600. Co? Ty to víš? Jo, asi tak mám. Já myslím, že to stačí, ne? Ne, ještě tu poslední rozřeš. Dobře. Rozřeš tu poslední. Dobře, já to. Ale Příručka nic. uživatele. Ty brďo. Using the interesting situation in Finland only. Příručka uživatele. Blaze člověk, který nechodí, jak radí ničemní, na cestě hříšných nestojí, ve spolku posměvačů nesedí. Zákon Hospodinův je jeho radostí, o tomto zákoně dnem i nocí přemýšlí. Bude jako strom na břehu řeky vsazený, který své ovoce ve svůj čas přeruší. To je úplně úžasné. Přináší, kterému nikdy neuvadné listí, cokoliv činí se podaří. To je krásné. Harman hapset ovat kunnia seppele. Palkinto sille, joka oikein elää. Aha. Milí expediční misionáři. Čti. Ano, je tomu skutečně tak. Jsi na konci svých sil a proto se rozhodl využít první pomoci v tomto balíčku uložené. Vkládali jsme do tebe ale větší důvěru a nečekali, že budeš potřebovat pomoc tak brzy. Příbalové letáky k každému výrobku jsou buď to uvedený na obalu, nebo musíš dát na vlastní severský instinkt, jen si zdíš za svůj heroický pobyt v mrazivých končinách. Každé mě jistě vypěstoval. Věříme, že svou práci vykonáš čestně a s výpětím všech svých styl pod pevným vedením Ducha Svatého a proto jdi a čiň učeníky Pánovi až na konci světa. Nikoli jiné, když není spása na světě, není lidem dáno jiné jméno pod nebem, než bychom měli být spaseni, než je jméno Ježíš. Uvedené poživatelné jednorázové medicamenty, dále jen jídlo, jsou určené k rychlé spotřebě. Datum trvanlivosti před odjezdem zpět do ČR. Ostatní nepoužitelné medicamenty, dále jen ostatní, jsou určeny k využití, jim přímo určené. Dotazy a náměty ze severských zemí můžete směřovat na pobočku CB Opava ve Finsku, jelikož je ovšem zatím ve fázi teoretických příprav. Musíte spokojit s tím, že si to budeš pamatovat, zapisovat a své jistě inteligentní a urgentní poznámky, pokud přežiješ, předat až přijedu zpět do vlasti na příslušná místa k tomu vyhrazená. A hodně zdaru a požehnání ti, stejně taky všem, kdo doposud úplně nezmrzli a statističně odolávají postupnému omrzávání, zamrzávání, přimrzávání nosů, očí, prstů, případně dalších končetin, přeje realizační tým First Expedition at Kit. Krásné. Tak co s tím jídlem?